Kokýčku, a jak se máš? Máš se dobře? Máš se dobře, jo? Tak dáme piškůtek? No, dáme za chvilku, no. Za chvilku dáme. Na to už jsi měl dneska. Jak se jmenuje? No, jak se jmenuješ? Ne. Kokýčku, jak se jmenuješ? Jmenuju se. A jmenuje. No, to bydlíš, no. A jak se jmenuješ? No, to Kokýček. Kokýček se jmenuješ, no, vidíš, že to Daj zná. takhle průdku. Daj čapku. Dostaneš do brudku, no. Tak počkej. Tak počkej. No, musíš počkat. Tak se máš. Kokýčku. Vem se do domu. Máš tady jak pojď. Ano jo, Kokýček. Dáme ruku. Dáme ruku. Jo? Tak čukeš. Pojď do plecka. Nečum. Já na tebe nečumím. Na celku. Ano. Na celku. Práve. Mama. Prátem. Práv. Pověs něco. Co říkáš? Banánek? Neboj se. Pryč. Kokýčku. Kokýčku. Píčku. Pepíčku. No, Pepíček je ve zruči, víš? Pepíčku. Chceš mé pínečko? Tak počkej. Počkej. Kokýčku. Dej mi to. Dobrutko. To boříše. Tečko. Čuk. Co tady mluvíš? Tak mluví. Pojď do plecce. Pojď do plecce. Parábí hladce. Pojď do plecce. Pojď do plecce. Jo? Jo? Tak jo. Ahoj. Kokýčko. Dobrý. Jo? No. Tak počkej. Papa. Jdeš do plecce? Pojď. Jdeš? Dobře. Papa. Tak čau. Papa. Nabíhat. Jdeš do plecce. Jo? Jdeš do plecce. Jdeš na místo. Dáme se jim. Tak pojď, podáme. Šlo. Chceš ochutnej? Chceš do brudku? No, papričku. A jak se máš? Máš se dobře? Čo? Kokýčku, pojď sem, pojď. Chceš? Tak chceš? Tak čo? Jdeš se mnou? Pojď. Chceš? A jak se jmenuješ? No to jak se máš, no? Jak se jmenuješ? Bydlíš v Jaroměři, no ale jak se jmenuješ? Dáme. Kokýčku. Kokýčku.
Pána, ko, páne, áno, čuky. Zlobíš. Drž na prdel. Čuky. Zlobíš. Jak se říká? A Jasko. Takže, čuky. Smrti. A jak se říká? Jako ale Jasko. Papa. Tačko. Přeježko. Ale Jasko. Tak čuky. Máme zemíčka. Máš? Dáme vodičku čistí. Máš spát? Jak se říká? Jako? Ale Jačko. A dáme voda. Co? Tak co ty? Tyčku, nešpíkáš? Nešpíkáš? Ano. Tak dobrá. No dobrou, no. Jdeš na místo. Jdeš na místo, co? Kočko. Tak ticho, no dobře, no. Ale Jasko. Ko.